This is the winner of the main event here in Rozvadov, the Festival Series 2025, Ondřej Mar, Czech Republic. Congratulations to the big win. Thank you very much. And as you know, the festival team, we have a lot of talents in our crew, and we have our own Lemon make a full interview with Ondřej in Czech. So, jaká byla tvoje cesta od začátku této turnaje? No, začátek turnaje byl složitý, protože ze začátku se nedařil první den, až čtvrtý život se ujal. No a druhý den už to šlapalo dobře a v finále šlapalo taky dobře, až nějaký takový nepříjemný hry, až byly v těch posledních 3 lidech, ale podařilo se to a vyhrál jsem. Že kolikrát jsi to tam nastřelil od začátku? Tak měl jsem 4 životy. Aha. Kdo byl tvůj nejtěžší protivník? No, abych řekl pravdu, tak asi myslím, že to byl Ital, kterýho jsem vyřadil Kingy do King, našel 7. tuším. Mhm. Co pro tebe znamená vlastně vyhrát turnaj jako tenhle, který je, pokud se nemýlím, největší výhra v tom životě? No tak jsem samozřejmě rád, protože to je největší výhra, jak si řekl, a je to hodně peněz a je to velký pole, takže je jakoby prestižní věc, že člověk vyhraje. A jak vidíš do Festival Series, protože možná si všimnul, že tam bylo karaoke, trošku tady byly bláznivější lidi než obvykle v Tom Kings. Poznal jsi nějakou změnu, nebo pro tebe to bylo vlastně stejné? No, abych řekl pravdu, tak to karaoke bylo dost hlučný, to se mi jako moc nelíbilo a spoustě lidem taky ne. Ale jinak jako spousta turnajů, což je samozřejmě zase dobrý, že lidi si mohli vybrat, co budou hrát, spousta doplňkových vedlejších turnajů tady byla, tak to se mi líbilo. Zabrousil jsi trošku do těch mix games, nebo hold'em je tvoje parketa? No já hraju hold'em a přijel jsem čistě na víkend, takže já jsem hrál jenom ten main. No a poslední otázka, co uděláš s těma 90 tisíci eur a jedno navíc? Nevím ještě, něco dám na poker asi, něco nějak zainvestuju, uvidím. From us at the festival crew, from the Kings Resort Casino, thank you to everyone who made this event to what it was, and yet again, huge congratulations, Ondřej, and enjoy your winnings. Thank you guys, see you soon. The Festival Series checking out from Rozvadov for this time, and our next stop coming up shortly. Thefestival.com for all the information.